ho. A tak třeba za 50 minut už bychom mohli mít nějaké první kousky toho dobrého jídla. Moc díky, že jste přišli a hezké odpoledne. A je tady samozřejmě i Olda, takže s Oldou se můžete taky fotit. A přijel David Valíček až z Ostravy, skvělý. Dádo, jsi šéf kuchař nebo jenom kuchař? Já nevím, když se říká kuchařovi, že je šéf kuchař. Kuchař.